dalšího ráno. Dneska je dnešní Minecraftový video a proč se natáčím. No. Promiňte, já jenom tři vydechám. Vyjdeme. Tohle je opravdu. Jo, no. Já se nám tady vezmu. Jsou to vrdu. Potom. Já je naproti. Ne, teď jdu. Aha, tady. Máme zpět Goat Panther. Jo? No, že se jednou vystupil. A to je ten velký dům a to je ten dům. Ne. Svět, ale je to svítí na prvě. To je slušný materiál. Ale si nevšimněte, to je prostě jsem kliknul kolečko myši a tohle je taky skvělý dům, ale tohle je velký dům s velkou střechou. To je skvělý takhle. Jo. Jo, a to je zase... co mi tady koupili? Takhle. Velký sloup. Ne, to je zvenčí. Tady jsou tu volní na druhý den, je to freska. Ale když se kupuje nějaké prozoru, může většinou, když to je velký sloup. Ten sloupu je celý redstone. Jsem to odkládal, jsem tam. Ouch. Tak ty vidíte, že tady je opravdu stone. A jsem to takhle svítil. Je to jel, to je páčka. Když to je tak sem. Nevidíte. Je takže než úplně. To bude nahoru. Sem. No to už je na ty světa. No. Je to takový rebekl. Tamhle jsou světa. Je to celkem jednoduchý. A poprosit jenom repeater. Požíte si, kde je slabý. To jsem mohl tady, který jsem. Tak. Vůdu upravím, aby ten signál byl aspoň trochu rychlejší. Jo. Takhle to vypadá nic. Takhle to jako je. Nebude se už mít anglicky na dnešním videu, takže jo, nebude se, zatím to nějak, jako, já jsem to nějak napadá tento díl, nejde to jo, řekl jsem si, že ještě ne, že to ještě někam tak jako, já jsem český, ok. Ale anglicky jsem začínal, takže já to dělám tak, jak jsem začínal, no, takže když někdo začíná a má má takový jako špatný hlas z různých videích, tak lepší je začít mluvit anglicky, ne česky, až potom, když se na ten hlas zpraví, tak potom to zjistíte na videích.
Víš, je to nás trochu jako změní na ten čas. Co co? A u mě to bude vždycky anglicky. Jo. Takže, tohle se ani můžu ukázat, je tady dobře. Jak? Že myslím si, že tohle je fluid skin? Ano. No, po skinu jsem se ji stál, tohle je jeden z nich, takže očekávajte Minecraftu, že tady budou trochu jiný skiny. A no, půjdeme se u dalšího Minecraftu zatím. Tomorrow is so